Dobrý den, na dnešním videu si představíme AEG induční varnou desku FlexBridge. Jedná se o model IKE 85471FB. Jedná se o induční varnou desku v šíři 80 cm. Konkrétně je to model, který se nazývá FlexBridge, to znamená, že v levé části máte rozšířenou flexizónu a v pravé části máte tři oválné zóny. Tudíž dohromady zde máte pět samostatně ovladatelných varných zón. Jak vidíte na ovládání, tak každá varná zóna má svůj osobní ovladač, kde si volíte z 0 až na 14. Ovládání je velmi jednoduché, buď dotykem nebo posouváním volíte stupeň výkonu. A pak tady máte i boost, to znamená power boost, kde se vám navýší ten stupeň toho výkonu zhruba o polovinu ještě. Dále, co bych chtěl zmínit na ovládání této varné desky, je její využití, kdy můžete přes tento symbol navýšit přes FlexiBridge funkci možnosti rozšíření té levé rozšířené zóny. Máte zde možnosti ze 3 až 4 variant, kde si volíte, že buď máte dvě zóny, nebo máte menší zónu a ta v zadní část se vám rozšíří na větší obdélník, anebo s tím třetím přepnutím si spojíte v jednu celou zónu. Mimo jiné, tato varná deska vyniká i funkcí, která se nazývá Power Slide, to je přes tento symbol. A využití funkce Power Slide je takové, že si můžete dopředu nastavit, jaký chcete mít stupeň výkonu v určité pozici té rozšířené zóny. V principu to funguje tak, že když třeba vaříte těstoviny, tak si nastavíte, že v zadní části máte stupeň 9, uprostřed například 5 a vepředu 1. A potom to funguje tak, že když se vám třeba ty těstoviny začnou vařit, tak aniž byste si museli nastavovat potom manuálně výkon, tak si jenom posunete středem doprostřed nebo dolů a upravíte se automaticky na ten výkon, který máte již už předem nastavený. Tak. Dále na varné desce naleznete dětskou pojistku neboli zámek. Ten, když si držíte, tak se vám automaticky zablokuje vlastně ovládání na té desce. Po přidržení znovu to odblokujete. Dále zde máte časovač. Pro každou zónu si můžete extra určit časovač na varné zóně. A v pravé části naleznete funkci Stop and Go. To je funkce, která vám vlastně zastaví požadovaný výkon. A když to zvolíte a když to znovu zvolíte naspátek, tak zase se to vrátí na ten stupeň výkonu, který jste měli nastavený. Mimo jiné, tato deska disponuje funkcí Hop to Hood. To je funkce, která vlastně komunikuje s varnou digestoří, s odsavačem par. Tato funkce v principu se dá využít tak, že když spárujete varnou desku s digestoří, tak oni spolu už komunikují, aniž byste museli něco nastavovat na desce. Tudíž, když zapnete varnou desku, dáte na to induční nádobí, indikace vlastně dá signál té digestoři, ta se automaticky rozsvítí a v okamžiku, kdy nastavíte určitý výkon, tak ta varná deska se automaticky, ta digestor se automaticky spustí a vy nemusíte volit stupeň výkonu. elektro.cz.com Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com Váš specialista nejen na spotřebiče.